Dobrý den, Dominiku, vítejte v Konseku. Díky za pozvání. Já jsem koukal na nějaký předchozí díly a Mirek Singer říkal, že to je poprvý, přestože Konsek zná, tak já to mám úplně podobný. A jemu jste nabídli potom nějakou tour, tak, no, tak si o ničem tím nenápadně říkám. Vidím, že se díváte pozorně, tak ta nabídka platí pro vás. Musím teda říct, že pan Singer potom spěchal, tak jsme to neudělali, ale pokud nespěcháte, tak vás můžu provést. Já jsem si vás pozval z několika důvodů. Krom toho, že jste respektovaným ekonomem, což musíte být, protože jste jedním z členů Národní ekonomické rady vlády, tak jste také takovým, skoro až bych řekl, bitcoinovým evangelistou nebo minimálním člověkem, který o bitcoinu nebo obecně o alternativních měnách hodně mluví. A jste možná jediný, koho znám, kdo zároveň není ajťák, ale ekonom, což je pro mě úplně super. Protože já, když jsem se kdykoliv bavil nebo jsem poslouchal rozhovory s lidma, kteří propagovali Bitcoin a ukazovali tu novou cestu, kam ten svět půjde a jak ty staré peníze jsou zbytečné, tak to vždycky byly ajťáci a trošku mi tam chybilo zatím takové to ekonomické rácio. Tak doufám, že vy dneska se na to budete dívat a z pohledu ekonoma. Teď jste nastavil očekávání, tak jsem zvědavý. Přitom já už jsem taky takový jako pozorovatel. Ono se vystřídalo trošku generace a teď jsou lidi, co to sledují každý den a já ani nevím, kolik stojí Bitcoin teďka. Já jsem jako trošku se vzdálil. To neznamená, že si myslím něco jiného, než co jsem si myslel kdysi. To je asi pořád stejný. Pořád to mám rád, to je fascinující věc, ale už je to takový, že občas mi zavolá někdo z novinářů a ptá se mě, tak teďka co, tady něco krachlo a tady se něco stalo a už to nestaduju, že to je taková vyměněná generace, kdy možná jsou to ajťáci, ale je tam i spousta ekonomů. A dneska už to vlastně nejsou často ani ajťáci ekonomové, ale jsou to jako youtubeři nebo influenceři, kteří to sledují. Finfluenceři, kteří to sledují na fronte. K tomu se ještě určitě dostaneme. Já bych ještě chtěl začít, nebo začal bych asi standardně, jak už v tomhle podcastu je zvykem, otázkami na vás a na to, jak se vlastně stalo, že Dominik Stroukal se stal ekonomem. A už jsme tady měli hodně hostů, někdo to měl naprosto jasné, seděl tady třeba Štěpán Křeček, ten nám povídal, jak už od útlých let si přál být ekonomem, někde to byl nějaký vliv rodiny. A hodně to bylo spojeno třeba s tím, že byl nějaký dobrý učitel na škole, který toho daného člověka nadchl, tak jak to bylo u vás? Tak u nás se osud dětí vybírá jako už od školky a potom takovýma těma krokama, kdy za to rozhodují rodiče. Že? Jako to, že člověk se rozhodne nastoupit po páté třídě na gymnázium, jako není úplně moje volba, ale jako člověka to najednou jako posune nějakým směrem oproti tomu, kdyby mě tam rodiče nedali. To je mimochodem strašně zajímavý a velký téma ve vzdělávání, jak hodně determinujeme úspěch budoucí člověka tím letím rozhodnutím, co za nás udělají rodiče. A ve strašně útlém věku a pak už z toho není moc cesty zpátky. A takže to jako z velké části potom jako člověka determinovalo to, že bylo úplně jasný, že musím jít na výšku, by jsem byl na Gimplu, tak prostě tak bývá. No ale vysokých je hodně, mohl jste jít na práva, na medicínu, kamkoliv. Přesně tak, no ale už to jako je strašně omezený množství věcí, které člověk může dělat. Jo. A jako nepřipravil v úvahu, že bych šel do práce, protože prostě člověk s Gimplem, že by měl Gimpl. Tak jsem si otevřel nějaký ty učitelské noviny, někdy v tom roce 2006, nebo kdy to bylo, a koukal jsem na ty školy a vylučovací metodou mi zůstalo jako málo věcí, ale byly tam i nějaký práva a tady prostě ani jsem nevěděl, jako kdo ví v 18, 19, co chce dělat. Že? A potom jsem slyšel v televizi, že poprvé budou SCIO testy jako přijímačky na výšku a že budou právě jako na ekonomku, na tu fakultu, kam jsem chtěl jít. A vlastně mě to přesvědčilo z úplně totálně přízemních středoškolských důvodů, protože ten první termín byl v lednu, já jsem si věřil, že ho udělám ten percentil vysoký a vlastně budu vědět, že jsem přijatý, což se naštěstí stalo. A tak jsem to jako udělal a od ledna už jsem věděl, že jsem přijatý na výšku, zatímco moji studenti, spolužáci po maturitě se učili ještě dál na přijímačky, tak já už jsem mohl v pohodě chodit někam na pivo a smát se jim, že už jsem dávno přijatý. Že z takhle přízemních důvodů jenom proto, protože prostě to byla jedna z prvních škol, kam byly SCIO testy. A ze stejného důvodu jsem potom šel ještě na Karlovku, protože prostě byly SCIO testy na Karlovce a mediální studia. Říkám, tak půjdu tam. Je to jako bizární, ale ty naše jako vlastně, osudy vlastně určuje takhle jako hloupá věc. No. Že vlastně náhoda, ale nevím, jestli to bylo prostě, že se to povedlo, nebo byste tak byl dobrý v jiném
oboru, ale asi se to povedlo, protože jste úspěšným ekonomem, to je zbytečný, abyste se bránil. Nemusíme se tady chválit, ale já jsem jako věděl, že jako nechci dělat, já nevím, třeba medicínu, že tak člověk měl vybraný nějaký obor. A ta ekonomie mě zajímala, protože jsem se o ní nic moc nedozvěděl na střední. A když jsem se učil na nějaký ZSV nebo něco, kde ta ekonomie byla, tak jsem si to musel dohledávat sám a přišlo mi to zajímavý. Přišlo mi to zajímavý, hra už asi byla Wikipedia nebo něco, ale tak jsem se takhle četl tam odsaď. A řekl jsem, to je strašně zajímavý. A tím, co v té škole mi to neřekli, tak vlastně tím samostudiem mě to relativně nadchlo. Ale moc jsem neviděl, co potom člověk jako dělá. Protože jsem, a to nevím do dneška, jo, protože kolik firem, když vlastně někde se otevře tady továrna na jako světla do aut, tak vlastně potřebujeme tady hlavního ekonoma. Jako to na to, že ty školy produkují strašně moc ekonomů, jsem si jako nechápal, k čemu je to dobrý. U těch právníků jsem si to dokázal představit, dokázal si to představit u doktorů, ale u ekonomie moc ne. A tam se to změnilo potom až uprostřed jako s některýma mýma učitelema. Petr Bartoň, teďka jako velká hvězda, byl můj učitel, který mě jako posunul strašně dál, protože mi vysvětlil, v čem je ta ekonomie zajímavá, k čemu je to užitečný a k čemu se to může člověku hodit, i když potom třeba toho ekonoma nedělá. Vy jste vystudoval vlastně ekonomické teorie, což vlastně tak souzní s tím, jak se, nebo jak já vás vnímám, že se vlastně díváte na tu ekonomii hodně na vědecké nadneseně, ale prostě, že se díváte na tu ekonomii jako na vědu, nejste mikroekonom, neskoumáte možná tak úplně trh do detailů, možná jo, nevím, ale spíš mně přijde, že se na to díváte hodně jako na tu společenskou vědu. Do toho jste vlastně ještě vystudoval na Karlovce, to jste zmiňoval mediální studia, což mě taky přijde, že se to teď tak pěkně protnulo, protože vy jste hodně vidět, hodně vystudujete, tak to věřím, že vám k tomu možná trochu pomohlo, ale možná je to jenom zkrátka, protože já vlastně nevím, co si pod mediálními studii představit, tak trošku mi to přibližte, co jsou mediální studia. A já ještě doplním, jak vám to vlastně teď pomáhá, či nepomáhá k vaší práci. To je dobrá otázka a to ani nevím, jak mi to pomáhá nebo nepomáhá, ale mediální studia jsou věda, je to jako, asi lidsky by se dalo, že to je sociologie médií. Není to, že by nás naučili, jak psát, ale vysvětluje vědecky, proč lidi píšou tak, jak píšou a proč lidi čtou to, co čtou a proč mediální domy fungují tak, jak fungují. A součástí té velké vědy je třeba ekonomie médií, jako taky už relativně etablovaný obor. Vlastně jako proč funguje ta produkce médií, produkce zpráv, proč funguje tak, jak funguje. A to jsou vědecký obory, takže my nejsme žurnalisti, tam vedle toho byla žurnalistika, kde se lidi učí, jak se píše. A tohle je věda o tom, což je podobný jako podnikání a potom jako tam mikroekonomie nebo ta věda o podnikání. Že jako člověka to nenaučí podnikat, ale ví, proč jako ty věci fungují tak, jak fungují. Takže tady úplně podobně a zase to není jako úplně užitečný, že když člověk ví, jak fungují média, tak to není jako zaměstnání. To je, když jde člověk studovat, já nevím, teologii nebo filozofii, tak není úplně profesor do fabriky, takže to jsou vědecké obory. A to mě vždycky lákalo, takže já jsem jako trošku tušil, že po škole zůstanu na škole, že budu dělat doktora, že budu učit, mě to jako lákalo už asi od jakživa. A pak jsem jako nastalo, jsem se zamiloval teda víc do ekonomie, než do těch médií, ale v tom akademicky mi to pořád zůstává, že třeba právě ta ekonomie médií mi přijde jako fascinující obor. A možná takovou trošku odbočku od toho našeho hlavního tématu, kterým je ekonomie, média, nejsem absolutně odborník, vůbec nic vlastně o nich nevím. To, co vnímám, tak je to, že některá média jsou vlastně dneska mrtvá, něco jako tištěný tisk možná ještě existuje, ale já se nebojím říct, že to je mrtvá věc. A což by asi ničemu nevadilo, pokud by se jenom změnila ta forma. Ale to, co spíš mě teď jako zajímá a to, co vlastně nevím, co si o tom moc myslet, tak je to, co já vnímám jako posun od nějaké profesionální žurnalistiky, že když jsem si dřív přečetl článek v médiu, tak vím, že byl od nějakého člověka, který prostě se tím tématem zabýval, byl tam nějaký editor a tak dál, k tomu, jak je to vlastně, co dneska chápeme pod tím pojmem vytváření obsahu, což může být tak, že si kdokoliv doma v obyváku sedne, vlastně otočí si na sebe mobil a něco řekne a z nějakého důvodu ho najednou vidí milion nebo miliarda lidí, aniž by byl odborník, aniž by ten názor byl nějak editován a tak dál. Je tohle jakoby konec klasického médií jako takových a zrod nějakého prostě nového, neřízeného fenoménu, nebo je to jenom nějaká bublina, nebo jak se vůbec díváte na ty stará nová média? Existuje samozřejmě mnoho teorií a hypotéz o tom, jak to bude pokračovat. Teď vidíme ten
zlom, kdy dochází k určitý demokratizaci produkce médií, znamená těch produkcí těch zpráv, a kdy jste fakt jako člověk, tady dneska, ono to teďka vás tady urazím oba, ale jakože stačí se stavit pár mikrofonů, člověk tomu nepotřebuje jako vybudovat televizi, aby dokázal... Už jste neurazil, ale popsal stav. Máme tady dva mikrofony a sedíme u stolu. Jako zjevně ta produkce je jako levnější než produkce TV Nova. A tu zprávu vlastně asi jako jsou tady, jak jste zaměřený cíleně, tak to nebude takový, jako když prostě TV Nova odvysílá ulici, ale jsou určitě jako youtubeři, podcasteři, kteří mají jako větší zásah, než mají dneska některé televize. Takže to je třeba, protože jim konkurují v zábavě, jako zábavní formáty, prostě vlastně tenhle ten zásah mají. A ta demokratizace mi obecně připadá jako dobrá věc, jako proč by nemohli, proč jako to sami máme v investování, konec konců, to je jako vaše téma. A jako demokratizace investování přijde super, jako když člověk si může stáhnout apku, investovat, může se jako dostat, nepotřebuje prostě dneska mít školy, frak a jít prostě zvonit na Wall Street, jestli z něj udělají investora. Takže jako to mi přijde fajn, akorát to spolu potom obnáší jako jeden problém a to je to, co vy jste popsal, že tam jsou určitý úrovně, kde, přes který nepropadne plně cokoliv. A my jsme se na to zvykli. Jsme si prostě zvykli na to, že když je něco oblepený zprávou nějakého seriózního média a vyšlo to v novinách, který má nějaký jako hlavičkový papír, nějak to vypadá, je to vysázený v nějakých jako sloupcích, tak že na tom něco bude. Můžeme s tím nesouhlasit, ale prostě jako prošlo to nějakým meditačním procesem a bohužel, a to samý teda funguje chodem v těch investicích, jsme prostě jako zvykli, že když jako to má nějakou formu, vypadá to nějak, někdo něco nabídne a slíbí, no tak jako, tam to prošlo nějakým tím gatekeepingem. A teď ten problém je ve chvíli, kdy se to potká, já často to generační, ale ne nutně, kdy se to jako potká s tou důvěrou v to, že tam ta editační činnost je, a zároveň tam není. A to bojujeme prostě s dezinfem a to sami bojujeme v investicích s tím, že dneska někdo udělá logo něčeho významného, já nevím, prostě tam šoupne nějakého významného moderátora, dá tam logo nějaký televizní stanice a řekne, podívejte se, tady někdo v novinách říkal, super nová investice, stačí nám poslat 10 000 a budete mít zhodnocení 40% denně. A to oko zvyklý na to, že to má ten formát vizuální, který měl předtím tu editační činnost za sebou, tak to nerozpozezná a naletí na ty podvody. Stejně jako potom může naletit na to dezinfo. To jsou úplně analogické věci, jak v tom investičním světě, tak v tom světě produkce zpráv. A jsou lidi, kteří tvrdí, že to prostě nová generace zvládne, protože dneska jako mladý se nenechá napálit tím, že uvidí něco na internetu, automaticky to musí je pravda, protože to vyrůstá. Že to je prostě jenom ta generace mezi, která jako najednou to teďka musí číst, ale byla zvyklá na ty staré média. To je jedna hypotéza. A druhá hypotéza je, že ne, že jako i mladší se prostě dostávají do problémů s tím, jako jak mají poznat bez těch editorů, co je pravda, co není pravda, bez těch jako investičních domů, co je, co nedává smysl. A že se k tomu vrátíme zpátky. Že budeme chtít i na tom webu si najímat ty editory, aby za nás tu práci udělali, protože se na nás bude chrlet tolik zpráv, že budeme ochotní zaplatit za to, aby nám někdo to předvybral. A to znáte v investicích. Což vlastně okruhem se můžeme vrátit k ekonomii, protože ono už je, i teď je vidět, že vlastně některá média přešla vlastně na ten nový biznisový model, kdy vlastně od nejme tomu nějakého předplatného anebo reklamy přešli vlastně naplacený obsah, což je vlastně předplatné, naplacený obsah a některá média fungují, na Slovensku Deník N třeba jako perfektní příklad, v Česku či bychom také našli a lidé jsou ochotní platit si za to, že jim někdo dodá ty informace, u kterých nemusí až tak nutně zkoumat, jestli jsou nebo nejsou dezinfo, ale berou to za fakt, že to je kvalitní informace. Ano. Ale zase vy tam uvidíte tu analogii v těch investicích, ale zase se dostáváme do stavu, kdy pak jako člověk zjišťuje, že si začne platit za jako 20 deníků zároveň a už to začíná být drahý, tak ten ideální model je nakonec ten model, k kterému se možná vrátíme třeba i ze streamování v médiích a kabelová televize, kdy člověk si jako zaplatí tu editorskou činnost jako jedním poplatkem najednou a stejně potom třeba jako i v těch investicích. Jsou jako agregátory, kde jako chce mít tu editační činnost, ale nechce platit za ní 20krát. Takže jako ta hypotéza, která mě připadá nejpravděpodobnější, je,
že ta demokratizace médií je jako správný proces, akorát my prostě si budeme chtít připlatit za to, aby někdo nám to předvybíral a budeme ochotní to platit, ale ne jako jednotlivě za paywallama, ale že prostě vzniknou aliance paywallový. Máte u nás paywall, tak ho máte tady na dalších 10 jako denících, médiích. A protože jako to mi připadá úplně nejpravděpodobnější i z toho hlediska toho uživatele, který to na konci dne má platit. Takže já to chci, já jsem ochotný za to zaplatit, ale jako nechci za to platit 20krát, protože to už tu cenu za to pravděpodobně nemá. Že tenhle ten agregátor podle mě jako může vzniknout. To zase znáte to v investicích, prostě jako, že se děje jako něco podobného, že jako lidi hledají někoho, kdo jim jako nenabízí jenom svůj produkt, ale třeba jako různý a nechci jako platit jako 20krát, ale jako někoho, kdo jim něco sestaví. Prostě, že to jsou věci, které fungují podle mě v obou těch světech stejně. Vy jste několikrát zmínil slovo demokratizace, tak já bych to slovo použil k návratu k nějaké časové ose vašeho profesního života, protože to slovo mi evokovalo vaši roli jako ředitele Liberálního institutu. Liberální institut prosazuje svobodu jednotlivce a svobodné podnikání, svobodu trhu, nebo tak to aspoň vnímám. O té demokracii tam právě moc slov není. To se chci zeptat na to, co vlastně Liberální institut dělá, jaká jeho role, jaký vlastně vnímáte třeba i dneska. Už tam nějakou dobu nejste? Já myslím, že můžu být celou otevřený. Tam, nebo vlastně vy jste, ale nejste ředitelem. Jste v nějaké roli tam ještě si se nepletu. Jsem, pořádám každý rok už po 13. jsme letos měli letní školu pro středoškoláky a začínající vysokoškoláky. A to je jako moje jediná role, kterou jsem si tam nechal. Protože tu si sebou táhneme někdy z roku 2011, vlastně proto to bylo letos po 13., kdy my jsme jako studenti měli rádi některé věci, které Liberální si udělal, vydával knížky, překládal knížky do češtiny a to nás bavilo, to číst, bavilo nás, že prostě tady byly různý akce po Praze, po republice, letní škola. A pak kvůli sporům kolem si tušíme, že jako v Miroslava Ševčíka tam jako vznikly nějaké jako spory, které vyústily v to, že jako jeden rok najednou ta letní škola neměla být. A my jsme se na ní chtěli přihlásit, nebyla, tak jsme si řekli, že ji uděláme. A tehdy jsme založili Ludwig von Mises Institut jako punkovou neziskovku, kde jsme jako všechno na koleni dělali, přeložili jsme nějaký knížky, udělali jsme tu letní školu. A pak jsme ji táhli relativně dlouho, já jsem to pořádal někdy do roku 2016. A v tu chvíli jsme si řekli, jestli vlastně nestojí za to, protože tady v Čechách to lidi začali znát, tu práci jsme dělali, bavilo nás to, když člověk vydá knížku, jak je každému jedno, jako kdo to vydal, prostě, že ta knížka je dobrá, že nám to do nějaký míry dávalo smysl, ale potom vždycky jsme byli za hranice, tak nás nikdo neznal, ale všichni znali ten jako Liberální institut, to měl jako docela dobrý jméno, aspoň v těch kruzích jako ekonomicko-liberálních. A tak jsme si řekli, jako jestli ty dvě instituce nesloučit pod tu hlavičku, která má tradici a dobrý jméno v zahraničí. Takže jsme ty dvě instituce sloučili, čímž jako ta moje role ředitele toho Mises institutu se jako přesunula do ředitele Liberální institutu. Ale potom jsem to přenechal kolegovi, s kterým jsme to dávali celý dohromady, ten projekt toho sloučení, tak jsem to přenechal Martinovi Pánkovi, ten to od té doby dělá to bylo jako milionkrát líp, než bych to dělal já, ale já jsem si nechal tu letní školu, protože to mě s těma studentama vždycky baví, teď jsem se před pár dnama z ní vrátil a to je nejlepší věc mimo jako dětí a rodiny, co jsem dokázal kdy vytvořit. Se to teda chápu správně, tak tím jste vlastně vyznal nebo doznal svůj ekonomický postoj, který asi vychází z nějaké rakouské školy a je... A to není úplně ekonomický postoj, že? Jako člověk může být... Nebo spíš světonázor. Jako ekonomie by měla v ideálním světě být jako hodnotově neutrální, takhle mi to vychází, tak to je. Ale samozřejmě mám potom svůj názor, že jako ta ideologie, tu všichni nějakou máme, ta moje je jako striktně klasicky liberální a za to se jako nestydím a nikdy jsem se nestyděl, jako byl jsem ředitelem Liberální institutu, že jako já mám rád ty jako velikány od Adama Smise přes jako F.A. Hayek a Ludwiga von Misese, jak pomenuli ten institut. Takže to mě baví. A myslím si, že dělali skvělou ekonomii a zároveň k tomu ale měli prostě nějaký názor. Byli k tomu prostě liberálové, byli libertariáni. A ty dvě věci jdou často ruku v ruce, protože jako spousta závěrů ekonomie říká, že konkurence funguje a svoboda funguje. Nenutně vždycky, ale prostě jako z velké části, jo.
závěrem ekonomie velkým je, že jako centrální plánování funguje mnohem hůř než jako svobodná tržní společnost. Takže ono to jde často ruku v ruce, ale často ekonomie řekne, jako to, tady nám vychází, že by se mělo udělat něco, co jako není klasicky liberální, a tam už potom jako mám nějaký ideový postoj zcela otevřený. Jaký je, a teď se ptám skutečně, protože to nevím, jo, jaký je rozdíl mezi liberálem a libertariánem? Já totiž jako cítím u toho libertariána takovou trošku nálepku, jako už jako by skoro anarchista. A je to nějaké jako češtinářské jako rozdíl, nebo skutečně jsou to dvě rozdíly nějaké pozice nebo postoje? Záleží na kontextu. V tom českým kontextu prostě liberál, klasický liberál, libertarián jsou v zásadě synonyma. Akorát ve Spojených státech tam to slovo liberál se jako přetočilo, a jako politicky je člověk liberál, když volí demokraty, a konzervativec, když volí republikány. A ty jako libertariáni, kteří byli ty klasičtí liberálové, tak na to koukají zpozdálí a říkají, no jako s váma demokratama, těma liberálama, my se shodneme na tom, že jako pane bože, jako tráva má být legální a homosexuální sňatky jsou úplně v pohodě. Jako co řešíme za nesmysly. A s konzervativcema se zase jako shodnou na tom, že daně jsou zbytečně vysoký. A jako na obě dvě strany koukají a ty si říkají liberálové, ty si říkají konzervativci, tak tam jako vznikla ta tradice slova libertarián, aby se odlišili. Přestože původně to byly ty liberálové. V českém kontextu tady už taky začíná trošku jako probublávat jiný slovo liberál, že jako spousta lidí začíná označovat za liberála, a přestože to jako libertarián není, jako, tak už začíná být jako nějaký jako evropský liberální směr, že i tady to začíná se rozdělovat, ale liberální institut je pořád jako v zásadě libertariánský. Prostě malej stát, nízký daně, mír, svobodný podnikání, těch klasický liberální myšlenky. A pak samozřejmě tady v tom celém balíku toho klasického liberalismu jsou jako extrémní případy, které jako samozřejmě jsou naprosto legitimní, kdy ten malý stát je tak malý, že už není. No. Tak jako součástí, jako z velké části libertariánů jsou jako anarchisti. Když se dívám na tu vaši profesní osu, ať to teda v uvozovkách dorazíme a můžeme se věnovat dalším tématům, tak tam vidím dvě takové linky. Jedna je vlastně vyučující. Vy jste byl vlastně vyučujícím v Cevrovém institutu a dneska vyučujete na Metropolitní univerzitě. A ta druhá linka je hlavní ekonom v různých institucích, Rockland Creditas a platební instituce Roger, když to vezmu takhle chronologicky. To, co mě zaujalo, a teď to nemyslím nějak špatně, ale zajímalo mě to, že jste ty role střídal poměrně rychle, co se týče toho hlavního ekonoma. Z čehož, a teď mě, když tak opravte, já jsem si vyvodil, že vás to možná tak nenaplňovalo nebo nebavilo jako ta edukační kariéra. Je to jinak? Je to v zásadě docela jednoduchý a to se dá jako pochopit, když se člověk podívá na ty data. Tak já jsem nastoupil do Rocklandu, vždycky jsem to chtěl dělat a bavila mě ta práce. Pak jsem dostal jako dobrou nabídku z banky, kdy jsme se domluvili, všechno v pohodě, tak jsem prostě se domluvil v Rocklandu, že dává smysl jako přejít tam. A tam jsme se prostě nepotkali. No. Jako to neklaplo to. A to prostě to jako jediný, co tam je, takže jako kdyby se tohle nestalo, tak jsem jako zůstal pravděpodobně do dneška v Rocklandu, ale když to tam neklaplo, tak mě oslovil Adam Šoukal, jako já si pořád do dneška, jsem tam pracoval, takže jsem jako zaujatý, ale jako z jednoho z nejlepších českých fintechů v Rogeru, co dělají prostě v Brně naprosto parádně. A oslovil mě s nabídkou, jestli tam jako neuděláme, jestli bych si pod sebe nevzal projekt, kdy Roger měl PSD2, nebo má PSD2 licenci, jsme jako zkusit s tím udělat něco, jako platební aplikace a tak dál. Jsme jako vytvořili, funguje, existuje, zatím prostě na to ten trh není připravený, ale jako tam jsem se věnoval jako najednou prostě úplně něčemu jinému, což mi dost vyhovovalo, že jsem jako, jsem s tím začínal, jak jsem jako, tam měl jako tým lidí, to byli ajťáci, a začal jsem se učit jejich jazyk a rozumět tomu, jak fungují ajťáci. Takže tam byl prostě jenom ta krátká epizoda v bance, kdy prostě, co si budeme nalhávat, jako sice na začátku jsem jim to říkal, v té době mi vyšla knížka o sexu, drogách a bitcoinu a vevnitř bylo jako spousta příběhů o tom, jak se používá na dark webu bitcoin pro nákup jako násilí na dětech a jako je to šílený věci. A to mi vyšlo v té době, kdy jsem tam šel, říkal, jako teďka
se omlouvám, ale jako já budou tyhle ty věci se psát, mm-hmm. protože jsem jako vydal knížku o tom. A bylo to, že to je všechno v pohodě, že tak to má být, ale pak asi usoudili, že jako tak tradiční instituce, jako je banka, by měla mít asi někoho, kdo není tak potetovaný a nemluví tak moc často o dark webu a neplatí čipem v ruce, nedělá, nebo já nevím prostě. A že přestože to bylo jako strašně zajímavý, zábavný a chtěl jsem tam, tak pak jako jsme zjistili, že to vlastně asi nedává smysl. No. Když porovnám ty dvě kariéry, které jsem nastínil, to znamená tu pedagogickou a teda tu korporátní, když to tak můžeme říct, tak... Oh, tak banka je docela korporát, no. Banka docela korporát. Tak která z těch dvou vás víc baví nebo naplňuje, nebo to prostě berete jako rovnocené zkušenosti? Že je užitečný to mít oboje, ne? Tak je užitečný učit a zároveň být jednou nohou v něčem tak přízemním, jako je biznis. A je podle mě strašně důležitý, že jako znám spoustu lidí, kteří oddriftovali do toho akademického světa bez té nohy na zemi. Naopak jako zase znám spoustu lidí, kterým by hodně pomohlo, kdyby měli jako jednu nohu aspoň pořád ještě v tom akademickém světě, zůstávali v kontaktu s mladýma lidma na školách. A to, že já si myslím, že ideální je oboje. A teď teda jsem zůstal jenom na škole, ale i v rámci školy tam jako se snažím ve strategii dělat nějaký jako biznesový věci. To je soukromá škola, teď jsem na Metropolitní univerzitě, že to je normálně jako standardní biznes. Jako soukromí vysoké školy dostávají 0 korun ze státu, takže to je prostě normálně úplně jako standardní biznesová věc. Takže pořád jsem jako jednou nohou v biznise, i když ne takhle, jak jsem to měl vždycky vyskládaný vedle sebe. Vy můžete vlastně porovnat svoje zkušenosti z vysoké školy ekonomické, a z veřejné školy a teď tedy z Metropolitní univerzity. Byť z jednou z pohledu vyučujícího, jednou z pohledu studenta, i když vlastně vy jste vystudoval na vaše postgraduál, což je něco mezi. To je víc člověk učitel. Takže můžete porovnávat. Je ten rozdíl skutečně jenom v tom, že na jedné škole platíte, na druhé ne, nebo se ta soukromá vysoká škola, nebo ta konkrétní, na které vy vyučujete, v něčem liší a je třeba lepší nebo horší než ta veřejná? Obecně, aniž bych mluvil teďka o jakýkoliv, já jsem učil na vysoké škole finanční správní, na soukromí, na CEVRu, teď učím na Metropolice, učil jsem i na soukromí, jsem učil 8 let na Porgu, tady v Praze, na střední. A ty střední jsou úplně specifický, u těch středních soukromých tam už prostě se vykrystalizovalo několik právě, jako třeba Porg, který jsou úplně jako naprosto špičkový. U těch vysokých tam zatím jako, že by jako nějaká předběhla Karlovku, se samozřejmě jako nestalo a asi ještě dlouho nestane. Ale začínají si hledat nějaké svoje místa, kterým doplňují to, co ty jako velké veřejné vysoké školy nejsou schopné. Když se jdeme u té ekonomie, ta Karlovku ne, ale je tady nějaká škola, která má ambici být kvalitnější ekonomickou školou než je VŠE? No tak já jsem jako přesvědčený o tom, že my děláme ekonomii na Metropolice dobře. To, co bylo na CEVRu, pořád je jako hezký obor, PP obor, Philosophy, Politics, Economics. Byl, jako to byl světový obor s lidma, kteří jako jezdili z Ameriky učit na školu sem. Jo. Takže jako jsou tady, ale je to takový jako... Je to niž velice často i v rámci té školy, a to platí teda na těch veřejných taky. Jsou jako obory, které jsou ty masové, aby to nabrali, aby ta jako škola nějakým způsobem fungovala. A to říkám, to platí jako u soukromých, tak u veřejných. A potom si tam prostě jako ty učitelé zase u veřejných u soukromých úplně stejně jako piplají nějaký obory, které jsou třeba často ztrátový. Mají tam jako x profesorů a výborných lidí na jako pár studentů, nevyplácí se to samozřejmě jako ekonomicky, ať už na veřejném, na soukromém je lepší mít jako obří přednášku a nezaplatit jako jednoho asistenta, aby to tam odpřednášel. A než jako 10 profesorů na 10 studentů je prostě ekonomicky nevýhodný. Že? Ale jako ty lidi tam chtějí mít tyhle ty super obory, že ono se jako nikdy nedá úplně říct, jestli je lepší jako Karlovka než VŠE, než Metropolitka, než něco. Prostě tohleto srovnání ani jako nedá smysl. Dokonce ani fakulty úplně nedávají jako smysl. Úplně ideálně jako člověk by mu dokázal porovnat obory. A tam si myslím, že prostě jsou minimálně v těch jako svých malých oborech, tak si myslím, že na soukromkách už jsou obory, které to je dobře. Často ne je tolik vědecky, že ta věda, jako na Metropolice se dělá jako věda, co se z těch soukromých škol týče, jako výborně, ale ani tak to jako nestačí na to, co dokáže vyprodukovat samozřejmě jako Karlovka. Takže to nikdo ani jako nepředstírá, ale
ta teze, ať už ministerstva, a asi to taky dopadne a vidíme to z zahraničí, je, že prostě ty soukromé školy budou doplňovat spíš to, že jsou jako rychlejší, flexibilnější, agilnější třeba v komunikaci s biznesem a budou dělat spíš ty profesní obory. Že z těch, pokud biznis chce, aby tady bylo něco, má tu poptávku, ta soukromá škola je schopná to zajistit, oni jsou schopni ještě se bavit o stipendích, jako vymyslet jako nějaký jako rychlej model, který jim doručí za 3 roky po bakaláři, za 5 let prostě po magistru lidi, kteří budou umět to, co ten trh požaduje. A jak to funguje jako v Rakousku, jak to funguje v jiných zemích, že jako tohle to je něco, na co se asi ty soukromé školy budou se připravit a jestli jako 1, 2 z nich budou chtít dělat pořád dál nějakou vědu, tak asi dělat budou, ale spíš to budou ty profesní a ta věda se bude koncentrovat na těch jako obřích univerzitách. A to je asi úplně nevyhnutelné. A co se studentů týče, no tak prostě pořád platí, že když máte dumpnutý ceny někde jinde, kde to je zadarmo, no tak prostě ty lidi jako primárně jdou tam a pak teprve hledají něco, za co se platí, takže prostě my víme, že jako některý studenty, oni přijdem prostě tím, že jako to konkurence nabízí zadarmo zdaní jako studentů, který u nás platí školný, ale i to se mění. Prostě u nás to školný je pod 5 000 měsíčně. Já platím jako víc za jesle pro děti. A že ona jako, my jsme si akorát nezvykli za vysoké školy platit. Dřív nebo později stejně budeme na těch veřejných, to je prostě nevyhnutelný. Akorát jsme si prostě zvykli, že se za ně neplatí. U těch jeslí nám to přijde úplně v pohodě. Já neznám jedinýho člověka z jeho okolí, který by nebyl ochotný zaplatit za jesle pro dítě. A jak se to přehoupne jako na tu vysokou školu, tak to ne, to ani náhodou, jako jste se zbláznili, jako 5 000 korun měsíčně za to, že bych měl dostat špičkový vzdělání, fakt jako to se mi ani náhodou nechce, ale za jesle dáváme možná ještě jako mnohem víc. Je to přesně o tom, na co je ta společnost zvyklá. No, ale tohle to je hodně jako na setrvačnost, takže uvidím, jak dlouho to bude fungovat, ale mění se to, takže jako my máme špičkový studenty, kteří prostě chtějí si zaplatit za to, aby jako třeba mohli nám je nadávat, jako že děláme něco špatně. Což jako je to klientský přístup, tak když tam prostě učitel, který se mu nevěnuje, no tak s těmi to musíme řešit, že jo? Protože za to platí. Takže jsou tam věci, na které si možná jako víc začneme zvykat, možná tím, jak budeme jako se přibližovat víc západu, kde je to normálnější. Já bych uzavřel tuhle kapitolu a posunul se k té, která mě osobně zajímá, těším se na ně nejvíc, jak už jsem avizoval v úvodu, a to je téma Bitcoinu nebo obecně alternativních měn. Já bych se možná držel toho Bitcoinu jako nejznámějšího a možná jako nejprověřenějšího. Budeme si tady hrát na bitcoinové maximalisty, byť já jim nejsem, vy možná ano. A už ani nevím, co to znamená teďka. Někde jsem tenhle výraz slyšel a rozně se mě líbil. A je to někdo, kdo právě neuznává jiné měny než Bitcoin. Já ne, že bych nebyl maximalistou, protože bych uznával všechny, ale naopak ani moc neuznávám ten Bitcoin. O to víc se na ten rozhovor těším. Právě proto, jak už jsem říkal na úvod, protože mám možnost se o tom pobavit s někým, kdo rozumí tomu ekonomickému pozadí a nejenom tomu, jak skvělý je blockchain, jak je to perfektně napsáno, jaký je to krásný kód. To si ani nemyslím, ale... pojďme na to. Já bych možná ještě na úvod vlastně to rozlišil, protože ono, vlastně to téma Bitcoinu má takové dvě velké části. Ta jedna je ta investiční, ta, která je víc vidět a více o ní mluví a vzbuzuje větší emoce. Bitcoin jako investiční aktivum, jako akcie, jako komodita, jako jiná měna, vyjádřena nějakým kurzem, který roste nebo klesá. Ale to mě vlastně v téhle chvíli úplně nezajímá, protože prostě je to aktivum, je pro něho trh, je tam střed poptávky, nabídky, jsou tam nějaké emoce, funguje to v tomhle smyslu vlastně úplně standardně. To, co mě zajímá, tak je vlastně ta podstata, která se, mám pocit, a to je možná první otázka na vás, jestli ten pocit máte stejný, trošku vytratila, protože když se Bitcoin dostal do veřejného povědomí před těmi x lety poprvé, a teď nemyslím toho ajťáckého, ale skutečně toho veřejného, že jsem se o tom třeba dozvěděl i já, tak se o Bitcoinu mluvilo jako prostě o té nové měně, která je prostě decentralizovaná a tak dál. Pak tam převládlo samozřejmě to téma té investice, protože Bitcoin se vyhoupil do těch závratných výšin. A dneska mám pocit, přetrvává právě spíš to investiční téma. Tak jak vy vnímáte tyhle ty vlastně dvě oblasti? Jak se díváte na Bitcoin jako na tu měnu nebo jako na investiční aktivum? Ani jedno. Pro mě vždycky Bitcoin byl plán B,
Ono se to tak i říkávalo tehdy ještě s tím jako krásným plán B, jako logem Bčka, aby to vypadalo jako hezky. A kdy já jsem jako samozřejmě jako v roce 2013 mě jako nenapadlo, že si koupím Bitcoin a jako budu bohatý nebo něco takového, jako investičně, jako všechno, co máte, vzít jako z hypotéku, narvat do Bitcoinu, všichni budete bohatý. A dám si laserový oči na Twitter, aby jsem jako ukázal, jak jako Bitcoin bude drahý. A to ani úplně moc nefungovalo. Dokonce i když byly různé přednášky, já jsem právě jako rok zpátky, 10 let zpátky touhle dobou jsem jako přednášku na VŠE a bylo to poměrně jako nacpaný, stále venku, ještě zajímalo něco novýho a ve 2013 a já jsem si teďka po čase pouštěl tu přednášku znova, protože jsem nevěděl už o čem mám mluvit, o zaměrném konferenci, tak jsem si tu přednášku jako přečetl, o čem jsme se bavili tehdy. A co se od té doby změnilo, co bychom řekli jinak, nebo tak, na co jsme dávali důraz. Bylo takové hezký retrospektivní cvičení. A já jsem jako nikde neříkal, jako, a nezaznělo ani jednou za celou přednášku, jako, bude to nahoru, budete bohatý. A to mě i překvapilo, abych čekal, že to tam třeba jako jednou zazní, že to může jít nahoru nebo dolů. Ani se na to lidi neptali. Vlastně, je tady něco zajímavého, je to technicky zajímavý, tak dobře, ajťáci, je to ekonomicky zajímavý, což zajímalo mě, jako najednou jako omezená zásoba něčeho, co tak začalo tvářit jako digitální zlato, jako tak, já, ty klasické liberálové mají hodně rádi zlato, jakože kotvu v tom systému nějaký, ne úplně nutně jako investiční věc, klasický liberálové rádi investují do akcí, jo, to je úplně pochopitelný, jako, já jsem velký fan akcí, myslím, že jako každý by měl mít hlavně akcie, ale u toho zlata prostě to bylo jako pojďme vrátit penězům tu roli, kterou měli kdesi, tu kotvu, aby nemohli jako ty vlády a centrální banky a teď vlastně ty liberálové už odpravili, vlastně chrali ty peníze a ty jako peníze bez hodnoty a způsobují nám ty inflace. Tak to zlato měli rádi a najednou přišel někdo, kdo řekl, hele, dobrý, já mám taky zlato a ještě jako navíc je cool, digitální a můžete se jako střílet přes počítač po internetu. A to bylo ekonomicky zajímavé, jako to člověka muselo, nemohl se tomu vyhnout, to muselo zaujmout nějak, pokud byl tady z toho klasicky liberálního prostředí, o kterém jste mluvil, nebo o kterém jsme mluvili. A jsme se potom začali potkat s těmi ajťákama, my jsme těm ajťákům vůbec nerozuměli, co říkají. Oni začali pomalu rozumět tomu, co říkáme my, že oni začali potom hodně vyprávět o Bitcoinu ekonomicky, protože ta ekonomie je asi jednodušší než to IT zatím, takže my to nechápeme do dneška, ale oni tu ekonomii pochytili. No a od té doby vlastně mě jako to na to nejvíc bavilo to, že to je punkový plán B, že to je takové jako takový podivný undergroundový hnutí lidí, kteří chtějí jako mít trošku jiný svět nebo úplně jiný svět. A asi to k tomu patří, že časem prostě jak to začalo dělat ty vlny nahoru a dolů, v těch 2013 ještě úplně tak ne, nebo 2011 už vůbec ne, ale ve 2017 to bylo úplně typický a to jako kdybych si mohl sadit, kdy vy jste, když jste říkal, že před pár lety jste o tom začal slyšet poprvé víc, tak to bylo asi ve 2017, úplně jako standardní odpověď lidí, teda prostě nejde, boom, mainstream, vyskočilo to nahoru asi z tisícovky na 20 tisíc, všichni budeme bohatý, prostě kupujte Bitcoin, nebo už je pozdě, jako vyjelo tu vlnu, to spadlo brutálně dolů. A tam podle mě jako se z toho stalo jako ta bláznovina s tím, jako jestli budem bohatý nebo nebudem bohatý. A mě to trošku mrzí, ale nechci jako zase sám sebe vnímat potom jako toho, jak je ten vtip s dědou Simpsonem, jako že starý chlap křičí na mraky. Prostě to k tomu patří, no. Jako, tak jako má to nějakou cenu, roste to nahoru, padá to dolů, prostě jsou tam spekulanti, ta burza jede 24/7, to prostě jako žádný jiný aktivum nemají. Jo, jede to nahoru dolů, aniž by člověk musel dělat páky, tak tam prostě dokáže udělat pár procent denně, to je jako šílená věc. A s těma pákama ještě víc, jo, samozřejmě, takže to je jako jízda, kterou člověk nikdy jinde nezažije. Ta komunita kolem toho je jako bláznivá, šílená, úžasná, jako jezdí různě po republice a přednášejí. Právě o tom, jsou to strašně fajn lidi. Že tohle, když člověk jako pohltí, tak chápu, že se do toho může zamilovat i ne třeba z jako tolik racionálních důvodů, anebo ne jako z těch velkých filozofických důvodů, možná nechci říkat asi racionálně, z těch jako velkých filozofických důvodů, ale prostě proto, protože jako může sledovat graf a jde to jako nahoru a pak to jde dolů a je tam adrenalin, je to jako najednou strašně zajímavý. Takže já to chápu, asi to k tomu patří, ale to mě úplně moc neba. Já jsem si odzumoval ten graf, zkouším se teda podívat. A ani nevím, kolik Bitcoin stojí dneska. Jako přísahám. Jo? Jako nejsem nespacen z višně, takže jako tuším rámcově, jo. Ale,
Ale jako na $1,000 by jsem si jako netrefil, ani náhodou, možná ani 5,000 bych netrefil. Můžeme se teda podívat na tu podstatu, na to vlastně, na čem Bitcoin je postavený a proč vlastně kolem něho vznikla ta, jak říkáte, úžasná komunita lidí, kteří věří v nějaký nový lepší svět. Jedna z těch hlavních klíčových vlastností Bitcoinu je to, že jeho omezené množství, mělo by působit protiinflačně. Tuším, že to číslo je 21 milionů, to konečné množství bitcoinových mincí. Což vy jste to vlastně už zmínil, je trošku přípodoba ke zlatu. Světové ekonomiky byly vlastně hodně spojené se zlatem nebo vlastně řízení měn. Bylo tady něco jako zlatý standard, který vlastně definitivně v nějaké uvolněnější variantě skončil v 70. na počátku 70. let, ale de facto vlastně nepřežil první světovou válku a skončil už vlastně po první světové válce. Mm-hmm. A právě z důvodu, že vlastně ta poptávka po zlatě, jako to aktivum, které vlastně krylo nově emitované peníze nebo tu měnu, tak vlastně tak nestačila ta produkce nových peněz byla vyšší, než dokázali státy krývat zlatem. To není úplně pravda, ale... Není to tak? Tak to zvítězila prostě ekonomická teorie po válce, kdy jako ten Bretton Woods tam za Brity vedl Lord Keynes. A to jako není žádná velká věda, prostě jako zvítězila ekonomická teorie, která říkala, že to jako má řídit jinak. On chtěl jít ještě o krok dál a založit světovou banku, která by jako to řídila ještě jako centrální bank. Prostě to jako ten návrh toho, jak by mělo vypadat měnový uspořádání, bylo prostě jako bez zlata. Pojďme to jako udělat bez zlata. Tam není jako potřeba vymýšlet, že zlato nestačilo nebo stačilo. Prostě jako pojďme tu měnovou politiku vystavit jinak. Já se na to ptám proto, nebo chci pochopit to, jestli vlastně Bitcoin má dostatečnou, já nevím, to správné slovo, kapacitu, dejme tomu, aby skutečně pokryl, kdyby jsme teďka najednou, anebo ne najednou, ale nějak jako rozumně realisticky se přepnuli z toho prostředí těch fiat měn a peněz na Bitcoin na celý svět, tak spolu s tím, jak jsme vlastně, jak celý svět je postavený na nějakém ekonomickém růstu, který někdy rychlejší, někdy pomalejší, ale v zásadě pořád rosteme, do toho nám prostě spousta lidí bohatne, jsou tady Indie, Čína, kde masivně roste střední třída, obecně roste populace. Jestli vlastně tohleto prostředí může fungovat s něčím, z čeho je omezené množství, jako čistě teoreticky? No může a fungovalo, jako to není hypotéza, jako fungovalo, jako jedny z nejkrásnějších období růstu ve Spojených státech jsou jako období, které byly pevně spjatý za zlatem. Oni nikdy nebylo zlato tak pevný, jako nebo peníze nebyly nikdy tak pevně spjatý za zlatem, že by měl jako fakt 100% krytí, jako by to bylo u Bitcoinu. Vždycky tam prostě se vytvářely nějaký peníze nad to zlato, které sedělo v sejfech. Ale jako to není úplně zase tak jako nereálná představa. A nicméně teoreticky, a zase jako tohle nerozsoudíme tady, to je jako hodně o ide, jako jestli vůbec mají mít tady instituce, jako je centrální banka, vůbec jako nějakou takovou těžkou moc nad lidskýma životama tím, že jako zdražují hypotéky, zlevňují hypotéky, nebereme si úvěry, jako lidi přicházejí po práci, nepřicházejí. To je jako masivní moc jenom tím, že se jako řekne nebo neřekne nějaký číslo. A jako takže to je filozofická velká debata, ale čistě ekonomické, když se bavím o tom růstu, ta myšlenka těch elastických peněz, to je jako věc, kterou poptávali lidi, poptávali biznesy před rokem 1913 ve Spojených státech, než byl založený americký Fed, tak jsou krásný kreslený komiksy v novinách a tak dále. Kdysi se sbíral takový jako hezký o tom, jak vlastně jako dejte nám elastický peníze. Elastický, jako zlato se nedá zvětšit jen tak, ale ty elastický, tam ta pointa je, že peníze vznikají ve chvíli, kdy je potřeba, aby vznikaly. Já přijdu do banky, vezmu si úvěr a pokud ho fakt jako potřebuju a vypadá to, že banka mi řekne, dobrý, ten úvěr je fajn, tak mi ho dá a ty peníze vznikly na nějaký projekt, bez kterého bych ty peníze asi nedostal, nebo by byly dražší, protože by se mi musel vzít někomu, kdo je uspořil, takhle mi je banka dá a nemusel jsem jako nikomu vzít. No, takže vytvoříme nový, kdykoliv se vezme ten úvěr. A jako biznesy potom volali a ono to má svoji logiku, protože ta teorie říká, ve chvíli, kdy ty investiční příležitosti jsou, tak
ty peníze se vytvořejí, ty banky mají ještě jako krásnou lokální znalost, že to nemusíme centrálně plánovat někde ze zhora, ale ta banka dobře vás zná a ví, že když tam jako přijdete po třetí a vždycky splácíte, tak vám ten úvěr dá, že ona jako ještě to necháme jako na těch nejkrásnějších jako mezilidských vztazích, kdy se jako fakt znají lokálně ty banky, ty svoje klienty. Paráda, všechno skvělý. A potom zase ve chvíli, kdy to jako nebude, no tak se jako ta úvěrová aktivita bude menší, nejsou příležitosti, tak ty peníze se můžou smrsknout, nebo jako aspoň tolik nezvětšovat tak rychle, ty peníze se tak jako přizpůsobují té ekonomice. Bohužel je dost pravděpodobný, že to není zadarmo. A bohužel je dost pravděpodobný, že my jako systematicky děláme chyby v tom, že jako super investiční příležitosti, vytvoří se úvěry, teď to vzniklo tě nový peníze, ty se začnou utrácet, jako pekaři říkají, jak to, že tady stojí dvojnásobná franta než včera, začnou na mě stávat nový pekaři, když jim dojdou, jak jim začnou přidávat, aby si je přetáhli o minut, pak začnou vyrábět o něco víc a teď jako najednou ty pekaři mají víc peněz, začnou utrácet, nám to probublá v nějaký inflační tlaky. V tu chvíli ty centrální banky řeknou, tak to zase jako pozor, to moc ne, to už jako je vysoká inflace, tak jako do toho systému vyšlo signál ne, úvěry musí být dražší. Ty příležitosti tam třeba ještě jsou naopak, jako možná i větší, protože teď to všechno šlape. Oni to uměle zabrzdějí a v tu chvíli si vytváříme nějaký hospodářský cyklus. To je jako standardní měnový teorie hospodářského cyklu. A můj mentor, když o tom on sám asi úplně neví, ale on je mentor snad každého kolegy, co jsem měl kdy v ekonomii, profesor Jílek. To je člověk, s kterým by se neschodnul, on velký fanoušek klasických peněz, já bych úplně tolik nebyl, tak jsme spolu vedli jako debaty, já jako student, on jako profesor, kdy mě to dodneška jako fascinuje a baví nad tím přemýšlet, protože nevím, ani do toho nerozsoudíme. Teď nevím, jak to jako nakreslit na kameru, ale jestli v tom světě těch elastických peněz nám to stojí za to, že jako fakt ty příležitosti jsou, tak vytáhneme peníze z toho systému, nebo jako vytvoříme nový peníze a teď jako rostem, a teď nerostem 1% tempem, ale třeba jako 5, 6, 7% tempem. A pak nám to teda udělá nějaký hub, protože to jako nejsme schopni zmanagovat, centrálně plánovat úrokový sazby, protože se to nepovede a centrální banka to jako nezvládne, jako máme nějaký propad. A teď jako zase nahoru 5-6%, tak zase propad. A že kdybychom teoreticky měli ty neelastické peníze, tak by ta ekonomika rostla jako 1-2% pořád. A teď, když si to nakreslíme, tak jako je tato a to kreslím ze svého pohledu, takže to neudělám. Jestli jsou ty elastické peníze, když se podívám od teď na úroveň životní úroveň mých dětí, zajistím jako větší životní úroveň, anebo to, že tam budou ty jako hupy nahoru a dolů a na konci moje děti budou bohatší. Co je lepší pro moje děti? Ty elastické peníze mít jako 2% každý rok stabilně, anebo jako občas nahoru, občas dolů. To můžeme bavit jako o spoření versus akcie. Jo. A dlouhodobě asi bych věřil profesoru Jílkovi, že dosáhneme většího hospodářského růstu tím, že jsou tam ty elastické peníze. Ale, a to jako ekonom jsem schopný akceptovat, ale jako klasický liberál si říkám, no ale není to divný, že si prostě v těch propadech hrajeme s lidskýma životama, když přijde nějaká recese, tak lidi jako se za sebe vraždějí, přicházejí o práci, rozpadají se jim vztahy, víc pijou, kouřejí, gamblí. A my řekneme, dobrý, ale na konci té křivky jako se budou mít naše děti líp. A mně to připadá prostě zběsilý jako lidsky, ideologicky. Jakkoliv ekonomicky ten output bude nejspíš asi větší. Neodpovídá, ale ten průběh, ten jak ho známe dneska, jako víc jako nějakému lidskému naturelu a víc, protože tržní kapitalismus je něco, co zatím jako asi se nejblíž přiblížilo tomu, jak funguje člověk, potažmo společnost. Přesně s těmi, jak jste popsal, s těmi růsty a propady a s tím, že jednou jsme draví a jednou jsme zase v háji. A není to spíš bližší jako nějaké podstatě jako ekonomického fungování jedince, než tak, jak jste popisoval, nějaký pomalý, ale stabilní růst, no kde jo. Se máme pořád všichni stejně trošku dobře. Ano, ale zase jako ideově, pokud by to bylo věc, která vznikne ze spoda, tak dobře. Mně připadá jako zvláštní, že si tady vytvoříme instituce, kam jako řekneme, tak dobře, tak teď bude jako prezident jmenovat lidi, kteří budou se rozhodovat naštěstí jako u nás podle ekonomických modelů a co nejlíp to jako umíme. Ale v některých zemích prostě jenom podle toho, jako co jim zrovna někdo řekne a jako to nemusí chodit daleko. Jako Turecko by časem mohlo být v Evropské unii a prostě jako vztah mezi centrální bankou a vládou všichni známe. On prezidentem.
A že jako mně připadá zvláštní to, že jsme jako dali tuto moc do rukou nějaký takové instituci, ale jsou jako velký teoretici svobodného bankovnictví, kteří říkají ano, nám ty elastické peníze jsou mnohem bližší a na trhu by stejně vznikly, že kdyby na trhu byla nějaká banka, která bude tvrdošině sedět na tom, že všechny jako její peníze jsou skrytý 100% zlatem, nebo Bitcoin, analogicky to je to samý v tomhle, no tak jako já půjdu někam vedle do banky, která mi jako natiskne nějaké svoje jako podivné papíry nebo napíše něco na účet. Ty biznesy to budou brát, že těm je to jedno, oni si za to stejně můžou něco koupit, takže nejenom začne obíhat ty elastické peníze stejně. A ta banka s tím 100% mrzením krytím tam bude stát a sedět a koukat a bude prostě nabízet úvěr za 20%, zatímco ty vedle budou nabízet za 2%. A prostě v té konkurenci s těma elastickýma penězma by na trhu pravděpodobně nepřežila. Ale i tam by byla potom jako konkurence těch bank, bez té centrální banky, které by vydávaly elastické peníze, dostatečná na to, že by se sami jako drželi v šachu, aby to nedělali moc. Aby to nepřehnali. Hmm. A my vlastně jsme si z toho systému vybrali ty elastické peníze, ale jako nechceme jim dopřát úplně moc konkurence a držet se v šachu. Jako nechceme vůbec připustit, že by banka mohla kdy zkrachovat. A to vyvolává některé problémy, kterýma některé ekonomické školy vysvětlují to prostě, proč občas se nám to celý sesype a pak máme ty problémy, které jsem zmiňoval. Takže jako klidně elastické peníze v tom free bankingu, kde si myslím, že by to tak na trhu jako svobodně vzniklo. No. My jsme si vybrali prostě ten svět s tou centrální bankou a to jsou jako velký teorie, to nikdy jinak asi nebude, jo. Ale ten Bitcoin, já nevím, jestli by ho lidi používali jako 100% přece rezervně krytý peníze, dobrovolně na trhu, v tomhle, kdyby tam byla ta konkurence těch elastických peněz, možná na něco jo, možná jo. Mně to prostě připadá jako krásný challenge toho systému, ale kdybychom to celý rozbili a vzniklo to zespoda samo, tak já fakt jako nevím, jestli by lidi preferovali to 100% rezervní krytí před nějakým, třeba jako 80%, 20%. Já nevím, co by se lidi na trhu vybrali. My jsme přece se ale vzdali většiny jako svých pravomocí, moc zákonodárná, výkonná, soudní. To nemáme ve svých rukou jako společnost nebo jednotlivci, ta je prostě součástí demokratického státu, ve kterém my se podílíme v úzovkách pouze tím, že si jednou za 4 roky volíme nějaké svoje zástupce. De facto i vojenská moc vlastně, já taky nemůžu moc ovlivnit, co bude dělat naše armáda. Proč teda zrovna říkáte, že tady tato moc, vlastně ty nástroje monetární politiky by neměly být prostě řízeny nějakou tady sedmičlenou komorou nějakých expertů, ale mělo by to být... To je čistě ekonomický argument. Tak jako dokáže na tom trhu ta konkurence vést k lepšímu výsledku než nekonkurence. A teď jsou jako lidi, kteří říkají, když to je jako full komunista, tak prostě, nebo full socialista, abych byl přesnější, tak prostě řeknete ani náhodou, jako prostě to nejde, jako konkurence prostě nedokáže zajistit nikde. A pak jako se začnete posouvat na té škále dál a dál až prostě k nějaký té jako libertariánské anarchii, kde začnete jako odřezávat. A když jste ten klasický liberál, tak říkáte, jako Adam Smith by řekl dobrý, tak jako peníze jako dělá stát obranu, ať stát jako já nevím, co jako dělá ty soudy, zajistí právo v armádu a peníze a všechno ostatní nechte na tom trhu. Jako. A potom přišli jako další ty klasici liberalismu, kteří říkali, jako, a možná jako, teď otázka, jestli jako se neposunou ještě dál. Když se podíváme do historie, do období free bankingu, kde to svobodné bankovnictví fungovalo, tak to jako nebyla katastrofa. Jo? Vlastně tak ty banky se držely v šachu, fungovaly a bez těch centrálních bank jsme to nějak dávali. A to říkají tak, abych to odříznul tady. A pak jsou samozřejmě lidi, kteří říkají, no oni by si dokázali konkurovat i soudy a oni by si dokázali konkurovat prostě nějaký bezpečnostní agentury a to už jsou jako velké hypotézy toho, jako jak a co by fungovalo, těžko říct. A tam jako historicky tu zkušenost máme minimální, že by někde jako u soudů trošku, jo? Jako, a to známe, jak fungují v anarchii soudy, v mezinárodním právu vlastně a tak dál, kde jako nemáme žádný jako super světový soud a parlament, který jako to zatím není, ale takže tam nějaká anarchie taky a máme nějaký poznatky o tom, jak by to fungovalo a ten konsenzus je, že jako je to lepší centralizovaně než ne, ale jsou teoretici, kteří říkají, pojďme jako se podívat na to teoreticky, jestli by jaký decentralizovaný právo nefungovalo líp. A pak jsou lidi, kteří jdou klidně do té armády, ale u toho centrálního bankovnictví, u těch peněz, to není nová debata, to je vlastně jako centrální banka vznikla v roce 1913 ve Spojených státech, jako pak předtím byly nějaký pokusy, ale ta současná.
U nás tak jako není zase tak velká historie. Jako pořád žijou lidi, kteří se pamatují svět před jako tou centrální bankou. A my jsme to vzali za automatický poměrně rychle. A možná je to dobře. Ale jako nezabíjel bych tu debatu o tom, jestli jako není schopný trh vyprodukovat optimálnější řešení, když to zvládne jako u pastelek, zvládne to u aut, zvládne to jako investice, zvládne to jako u lesčeho. Jako proč ne úplně. Měl jsem učitele jednoho, který vždycky říkal naopak, jako, pokud chcete něco centrálně plánovat a zmrvit, tak plánujte centrálně pastelky, a ne peníze, jsou důležitý, on to nechte tomu trhu. Ale že což je trošku jako násilně řečeno, ale vlastně to se donutí člověka zamyslet, jako pokud chcete centrální plánování, tak si to dějte u něčeho, jakože když nebude dostatek pastelek, tak to nějak přežiju. Ale u těch peněz to radši nechte svobodnýmu trhu. Velké téma, které teď je s Bitcoinem spojováno a celkem logicky a mají teď podle mě hodně nabito právě zastánci Bitcoinu, tak je inflace. Teď všude kolem slyšíme, nebo všude kolem, myslím teda od těch lidí, kteří Bitcoin obhaví a nebo propagují, tak slyšíme, vidíte, kdybychom tady měli Bitcoin, tak tady nevznikne prostě, nevznikne to, co vzniklo, nebude žádná rozvolněná měnová politika, nebude tady prostě nárůst peněžní zásoby a nebude inflace. Tak tou zkratkou to podle mě jako vždycky končí a je to právě trošku jako zkratka, protože určitě to se zhodneme, růst peněžní zásoby 100% stojí za inflací, ale přece není to jediný faktor. Není no. Je tady nějaký třeba, jsou tady ceny komodit, když se Saudové rozhodnou, že budou prostě těžit míň, tak budou těžit míň a ropa vzroste, Bitcoin nebo dolar. Je tady nějaký třeba v Česku napjatý trh práce, pokud tady budeme mít 3% nezaměstnanost a zaměstnanci budou chodit za zaměstnavateli s nataženou rukou, tak to je taky proinflační faktor. To, že někde v Šangaji mi zůstane vyset loď, protože je tam covid a nepřijedou mi díly a proto já zdražím, protože se zmenší nabídka. Tak tohle jsou všechny faktory, které také přispívají k inflaci. Proto se mi trošku nelíbí ta zkrátka, že kdyby byl Bitcoin, nebude inflace. Jak ve skutečnosti by vypadal svět, který by adoptoval Bitcoin? Už by jako nikdy nebyla inflace, byla by menší, byla by hladší, nebo jak by to vypadalo? Já samozřejmě vůbec nevím, ale zase se můžeme jako podívat na to, co známe trošku z historie u toho zlata. Spíš se tam na to, jestli skutečně mají pravdu ti, kteří říkají, že kdyby jsme měli Bitcoin, nebude inflace. To pravda není a nemůže být, ale když se zase, já nejsem schopný jako dělat hypotézu nad tím, co by bývalo bylo kdyby, ale fakt, když se podíváme, jaký je rozdíl mezi systémem, kde ty peníze jsou víc a méně elastický a na nějaké jako poměrně stabilní časový řadě v té stabilní zemi, takže se podíváme na Spojené státy, někdy jako, já nevím, 1800 až 2000, tak si to rozdělíme pěkně někde uprostřed, tak je pravda, že v době toho zlatého standardu ceny skákaly jako tu nahoru, tu dolů a mezi rokem 18 a 19 se skoro nezměnily, ale jako mezi tím tam ty výkyvy byly poměrně velký. Od toho roku 19 do roku 2000 jako vyskočily ceny brutálně, ale předvídatelným tempem. Oni jako ideálně by, jako samozřejmě strany banky chtěly, aby každý rok to byly 2%, občas jim to nevyjde, ale ta volatilita cen, nebo volatilita inflace, takhle, volatilita inflace se brutálně zmenšila. Ta předvídatelnost toho, jestli příští rok bude jako inflace 6% a pak minus 6%, tak jako dobrý, v průměru se jako nic neděje, ale no, to nesedí, jak jsem to řekl, jako, ale takže prostě jako v průměru budeme pořád na svém za 100 let, tak jako nevím, co bude za rok, nevím, co bude za 3. Zatímco ty teoretici současný centrální bank, a s tím prostě musí člověk souhlasit, to tak je, jako tak říkají, pro kapitalismus je strašně důležitý, aby jsme věděli, jaký budou ceny za 5-10 let a byli schopni to zakomponovat do svých jako business plánů, do svých cen. A když prostě věříme, že ta centrální banka je kredibilní, je schopná to zvládnout a i když to také ujede, takže prostě dodriftuje co nejrychleji, že to jde zpátky k těm 2%, tak prostě když se mě dneska někdo zeptá, že prodávám věc za 100 a za kolik ji budu prodávat za 100, za 10 let, tak já si tam prostě vezmu nějakou jako teďka historickou inflaci ČNB a uvidím, že prostě bude jako kolik 3% ročně, tak si tam jako dám a vím plus minus autobus, kolik bude jako ta věc stát. A jsem schopný to očistit v inflaci, což v tom volatilním světě tolik nejde. Jakože na té dlouhé časové řadě 100 let řeknu, dobře, moje děti zdědí prostě jednu unci zlata a bude schopná koupit stejnou věc jako za 100 let. Ale prostě pro to biznisové plánování možná ta stabilní inflace, a si můžeme o tom, jestli to mají být 2% nebo 0, to je jako jedno, je důležitá. To je ten argument toho současného mainstreamu, kterýmu já rozumím,
A pokud by to ty centrální banky byly schopny systematicky zvládat, jakože se to učí a asi to je lepší ještě, než to bývalo dřív, když teď zrovna žijeme v době, kdy se to nepovedlo, tak jako proč ne? Ale pak se musíme vrátit se zpátky, jako já aspoň k tomu ideovému argumentu zase, jo? Že to jsou dvě různé věci. Že třeba ekonomicky to tak může být, ale ideově pořád bych měl problém s tím, jako kde bereme tu jako legitimitu dávat někomu takhle velkou moc nad celou ekonomikou a proč a tak dále. To jsou jako filozofické otázky víc než ty ekonomické. Jste řekl jednu zajímavou věc, to bych se na chviličku zastavil. Na cílování inflace, vy jste říkal 2 nebo 0, je mi to jedno, nebo tak jste to neřekl, ale, ale zaznělo tam ta nulová inflace nebo 0% růst cen. Tak jak já vnímám ekonomickou teorii, tak ta, za mě tradičně jsem si myslel, že zhoduje na tom, že inflace v nějaké míře je potřebná, protože podněcuje spotřebu a ta přispívá k ekonomickému růstu. Při nulové inflaci neroste ekonomika. To tak není, nebo spíš tam se na to, jestli vlastně dobře, nebo jestli máme chtít prostřednictvím Bitcoinu třeba to, aby jsme se zbavili inflace a měli jsme konstantní ceny od narození do smrti. Líbí, jak tam dáváte ten Bitcoin pořád, ale a já nevím, já bych jako nechtěl použít Bitcoin k tomu, aby jsme to jako měli. Já narážím na to, jak jsem rád, že existuje, že ta debata, že máme vysokou inflaci, proto bychom měli mít Bitcoin, což, jak už jsem říkal, mě trošičku dráždí, protože si nemyslím, že to je takhle jednoduchý. No, jako za to není tak jednoduchý a za B prostě to je jako individuální volba, jako pokud někdo chce mít Bitcoin, protože jako třeba já nějaký mám, protože si myslím, že je to jako dobrý plán B. Když zautočil Putin na Ukrajinu, tak prostě jako první věc, kterou jsme s manželkou dělali, jsme si jako sedli, koukáme na to v televizi, asi jsme to zažili jako spousta z nás a říkali jsme jako co by kdyby. A jako měl jsem lepší spaní s vědomím toho, že jako jsem schopný se dostat na druhou stranu planety a mít sebou peníze, které ani nemusím jako převážet fyzicky někde. To je hezký pocit toho plánu B, že tady máme nějaký přesun hodnoty, který se dá udělat jako na konci dne, i kdyby člověka měli mučit, tak si to dokáže zapamatovat. Jako fascinující, to jsme nikdy předtím jako neměli, že jsem schopný přesunout hodnotu jenom tím, že si něco pamatuju. A tak jako pro klidný spaní jako plán B, individuálně, nebo pokud někdo věří tomu, že to úplně nahoru investičně, jako to jsou všechno super věci. A jako vystavit to, jestli jako Bitcoin jo nebo ne, na tom, že si vytvoříme jako hypotetický svět budoucnosti, v kterém by to nějak fungovalo, to nikdo nemůže vědět. A je to hezký, ty debaty mám strašně moc rád. A vedle se dřív právě s tím zlatem. Teď, co kdyby se stalo, kdyby jsme jako přešli zase zpátky na zlatý standard a tak dál. A jsou to krásné teoretické debaty po pár pivech, jako strašně moc rád vedu, ale jsou úplně praktický jako v tom současném světě. A tam řešíme jako spoustu jiných problémů. Ale aby se vám odpověděl, jako ty 2 nebo 0%, ten hlavní důvod pro 2% je jako prozaický v tom, že je to dostatečně daleko od nuly, ale ne zas tak moc. A teď ta myšlenka, a pak jsou teda jako ještě další důvody spíš jako technického rázu, právě jaká je reálná úroková míra v ekonomice a teď jako se předpokládá, že jestliže klesají, tak možná bychom se mohli dostat na jako nižší cílovanou inflaci. Jsou jako teoretici, kteří říkají, že když nám prostě klesá reálná úroková míra, tak se můžeme teďka dostat klidně na 1% a cílit jako 1%. Je to furt dostatečně daleko od nuly, takže jako do deflace nespadneme, čehož se bojí, a zároveň to není jako moc, 1 nebo 2%. Ale já jsem chtěl říct, že spíš pro ten biznis je to relativně arbitrární, jestli to je jako 1, 1,5, 2, asi nechcem 30, tam už se to potom ztrácí ty cenové signály, ale jestli je to 0, 1 nebo 2, tak já jsem prostě schopný plus minus autobus vědět, jak se budou pohybovat ceny věcí v následujících 5, 10 letech, prostě když si dělám nějaký business plán. Ještě pár posledních věcí k Bitcoinu a pak se, protože tahle debata začínám tušit, že by se nám mohla natáhnout a bychom možná měli přijít do posluchače, tak to trošku zrychlím a posunu se od té ekonomické teorie, o které by se fakt dalo bavit hodiny a vlastně je to čím dál tím víc baví, čím více o tom bavíme, ale fakt tady nemůžeme být 2 hodiny nebo 3. Prakticky. Představme si, jak už jsem jednou říkal, svět, který adaptuje Bitcoin nebo jakoukoliv jinou měnu. Nemáme teda ty vládou řízené peníze nebo centrální bankami řízené peníze. Máme tady nějaký platební měnový systém založený na té decentralizaci, tak jak dneska funguje třeba ten Bitcoin. Jak v tomhletom světě funguje
to, nebo fungují ty služby, které dneska poskytují komerční banky. Já zase prakticky. Jo. Třeba dneska, když si chci vzít hypotéku, tak jdu do banky, banka mi teda dá úvěr, kterým teda, jak jsme si řekli, se zároveň vlastně vytvoří v ekonomice nové peníze, ale to je teď vedlejší. Banka se zapíše jako někdo, kdo má právo zástavy na můj dům v nějakém katastru nemovitostí. Já splácím úvěr tady té komerční bance, ať už malým nebo s velkým K. Když nebudu platit bankami, barák vezme, prodá ho. Tak tenhle ten základní scénář, tak jak bude fungovat ve světě decentralizovaných peněz? Když jsem byl ještě mladiství rebel, to si pamatuju, že bylo v lednu 2014, tak jsem předstoupil před ty banky a říkám jim, za pár let tady bude Bitcoin a všechna vaše práce bude uvolněna k produktivnějšímu užití. A slyšel jste potlesk? A spíš výsměch a zasloužený. Já mám to bylo taky divný, protože to byla konference, si pamatuju, byla na vše, jmenovala se Inovace v platebním styku nebo něco. A teď tam přišli jako dnes už jako často známí z těch velkých institucí a říkali tak a my jsme vymysleli nový internetový bankovnictví, do kterého se přihlásíte už ne na 17, ale jako na 14 kliknutí. A říkám wow. A teď já jsem tam živo přišel s tím Bitcoinem a říkal si, teď to úplně něco jiného, něco úplně novýho, jakože to je fakt, jako to je inovace jako blázen. A teď to bylo, jako tam byli právníci, kteří říkali, my jsme inovace, teďka jsme jako zrušili tady odstavec nějakého zákona. A mi to šlo všechno strašně nudný a teď jsem jako nabitý tím, že najednou jsem jako poznal úplně novou věc, která tady nikdy nebyla, která funguje fascinujícím způsobem, tak jsem tím byl nabitý. A jeden z těch závěrů ale byl, že prostě jako banky v tom systému moc roli nemají. S výjimkou tý, že jako jsou to místa, kde se může potkávat ta nabídka volných prostředků s poptávkou. Kdo mi půjčí moje peníze, teda kdo mi půjčí peníze na můj barák a případně jak vznikne ta záruka toho, že nebudu platit. Někdo, kdo je ty peníze schopný uspořit. No? A to je samozřejmě jako mnohem obtížnější. No, tak to je dneska, že to musí je smlouva mezi jednou druhou stranou, jako prostě hypoteticky, kdyby jako člověk půjčil druhýmu v keši, no, nebo kdyby se jako člověk půjčoval smlouvu, tak vy mě půjčíte peníze a já vám jako zástavu vás nechám zapsat do katastru, ale když si půjčím peníze mezi lidmi, každý mi dá dolar, jak budu mít milion, koupím si hezký barák, pak přestanu platit, tak ten barák se rozdělí na 100 000 kousků a každý dostane, nebo jak to bude fungovat? A ne, tak jak úplně stejně, jako věci, jak by se prostě musel prodat a pak by se prostě jako vypořádali ty lidi, kteří půjčili. Jako právně to podle mě úplně problém není, problém je to ten ekonomický, jakože najít někoho, kdo mi bude ochotný půjčit, nebo přes tu banku být spojený s někým, kdo je ochotný jako si tam ty peníze uložit, nemít je a půjčíte někomu skrz tu banku, pardon, co skočilo, tak si myslím, že to jako by bylo mnohem obtížnější než dneska. A to je přesně ta otázka jako profesora Jílka, jako jestli bychom se nezbavili toho zbytečného růstu, kdy on ještě často má jako záklopku, že když během tady toho jako šíleného růstu přijde nějaká firma se šíleným nápadem, něco vymyslí, a krachne, protože to nevyšlo, protože prostě hospodářský cyklus, tak my to ale nezapomeneme, tu myšlenku, co ta firma vymyslela. My nezapomeneme jako nový materiály, který vymyslí a nový technologie a jako nový služby. Tak třeba to nedá, ale potom jako někdo další to dá. Že on jako tvrdí a tvrdí to spousta teoretiků, že to má tuto jako základku, že vlastně v té fázi toho rychlejšího růstu a díky němu jako ten budoucí růst je ještě lepší, protože to jako není všechno zapomenutý. Zatímco tady tím pomalým růstem 2%, jsme se jako belhali sice bez větší hospodářského cyklu, ale pomalejš. Takže toho bychom se bavili. To je ta ekonomická otázka. Jako právně asi jako není problém, aby jsem jako vám půjčil obraz a jste jako ho, já nevím co, jako mi ho nevrátil. No, tak prostě předpokládám, že tu funkci, kterou dneska mají banky z pohledu uvěrování, že tam je nějaký risk management nebo nějaká analýza, která řekne, jestli tomu člověkovi půjčím nebo ne a za kolik, tak to by taky šlo nahradit nějakým systémem, který no to by ne, tak to by právě asi možná jako dělali, ne? Tak jako já kdyby jsem byl člověk, který dá do banky peníze, chci po té bance, aby jako našla někoho, kdo si je půjčí, 100% rezervní krytí, ať už zlato nebo Bitcoin, a prostě já nemám ty známosti, které mají oni, prostě oni jsou to centrum, kam lidi chodí pro úvěr, to není úvěr, že jako pro půjčku, a já bych jim tam dal peníze, oni mi za to dají 8% a někomu půjčí za 10% a za ty 2% tam dělají pro mě jako
nějakou službu, kterou já vlastně dělat nechci, tak nějakou takovou roli by měly, no. A vlastně ty peníze by nevytvářely. Rozumím. Poslední téma spojené s Bitcoinem, a pak už se posuneme dál, slibuji, je takový velký balík, který bych možná sjednotil pod pojmem regulace a z několika pohledů. Co je Bitcoinu často vytýkáno a co možná je takovou regulatorní brzdou pro to, aby třeba se nemohl stát nějakým uznávaným standardem, tak je celá oblast, dejme tomu AML, KYC procesu. Narážím na to, že Bitcoin, byť to není tak úplně pravda, tak je z velké části anonymní. On je anonymní, tak jak to vnímám, tak je anonymní uvnitř, ale na vstupu a na výstupu nutně anonymní být nemusí, ale uvnitř ty transakce anonymní podle mě jsou, což je hodně anti-AML a to se asi celkem chápu, institucím, vládám nelíbí. Chápu, že z vašeho libertariánského pohledu tak jakákoliv regulace je špatná, ale na druhou stranu, a já nejsem žádný velký zastáncem jako tlustého státu, to určitě ne, ale zase chápu, že ty regulace mají prostě nějaký význam a nevznikly jenom z nudy úředníků, a zrovna tyhle ty věci nejsou úplně od věci, tak jak vy vlastně vnímáte tu kritiku Bitcoinu jako toho anonymního platebního nástroje, který umožňuje dělat všechny ty shady věci? Vy jste zmínil Darknet nebo Darkweb, ale to beru jako extrém, ale jasně. Teď myslím takové to jako běžné věci. Ten libertariánský pohled jako je, že ty všechny věci se dělají kvůli tomu, aby jako stát náhodou nepřišel o nějaký daňový výnosy. Že jo? Takže pokud je člověk jako echt libertarián, tak jako to se vyřeší samo tím, že jako stát nemá mít žádný daňový výnosy. Ale jako jasně, no, prostě pokud v současném světě je jako zločinem, který je často jako horší, než když člověk spáchá nějaký jako skutečný násilí, jako nezaplatí daně, no, tak prostě stát si to musí ohlídat jak jinak, než prostě nějakým jako AML. A to v případě něčeho, co je strašně podobný digitální hotovosti, s výjimkou toho, že není emitovaná centrální bankou, tak Bitcoin je jak v tomhle smyslu trošku hotovost, ale jak říkám, jako definice hotovosti je, že je jako emitovaná tu centrální bankou, tak v tom ho to trápí. No. A ty samý pravidla prostě jako se snaží třeba jako dělat i na hotovosti, jsme jako nedávali spoustu peněz v hotovosti, a u toho Bitcoinu to jako nemají jak ošetřit, těm je to tomu je to v zásadě úplně jedno. Nepozná hranice, takže ta hotovost pořád se musí jako od někud někam přenášet. Tak je tohle to něco, co vám přijde, jako že jako to tak prostě je to v pořádku, nebo tam jako vnímáte to, že ta regulace tam má nějaký smysl, nebo je to prostě podle vás úplně jako blbost a jenom to ten systém otravuje? Já rozumím tomu, proč si chce stát regulovat ty svoje peníze, konec konců tak si jako vydává, tak jako ať se reguluje, a chápu to na tom vstupu, výstupu, jako s tím nic asi neudělám, ale připadá mi za A úsměvný a za B jako nesmyslný, když by jako chtěl nějaký takovýhle pravidla jako dělat vevnitř tom systému. Jak říkáte, když jako já si koupím Bitcoin, tak ty pravidla jsou tam vody jak živá. Když jako si člověk koupí na burze, na směnárně někde Bitcoin, tak prostě jako věděli, kdo jsem, vždycky. A to naštěstí teda nikdy nedělal moc, ale jako tam to funguje. Na tom výstupu, když se člověk pošle na bankovní účet, tak stejně jako všichni víme, kdo to je a odkud to přišlo. Ale když prostě posílám transakci Bitcoinu jako v rámci té sítě, jako my dva mezi sebou, nebo dneska ještě v nějakých vrstvách nad tím, tak jako proč by to měl někdo vědět? Proč by měl někdo vědět, že jako, já nevím, nemám propisku dneska na večer, tak si jde vezmu a vám dám to jako 20. Jako, že my víme, že do nějaký míry chceme, aby lidi mezi sebou si vyměňovali peníze a nepotřebovali k tomu mít hromadu papírování. Ten stát to limituje potom nějakýma částkama hotovosti. Jestli to jde aplikovat na Bitcoin, úplně nejde. Takže mi to připadá trošku naivní, že by to chtěl jako dělat vevnitř. Na tom vstupu, výstupu, tomu naprosto rozumím, no, jako proč to chtějí dělat. V tomhle kontextu poslední otázka k Bitcoinu. Myslíte si, že je vlastně reálné, aby stát o tuhle výsadu a pravomoc a nástroje přišel, ať už se to stane zhora, ze spodu, zprava nebo zleva, a že skutečně tady jednou budeme mít svět, který, a teď nebudu vás drážit slovem Bitcoin, ale prostě budeme tady mít nějakou alternativu neřízenou, necentrální, která nahradí současné měny? Já jsem tím začal, tak tím skončím. Já si pořád myslím, že to je hlavně plán B. Já jsem rád, že to existuje, že to jde, že to funguje.
protože nikdo nemůže zaručit, že do budoucna budeme žít ve světě, který bude jako tak krásný jako ten dnešní. Jako dneska to, že jo, paráda, člověk má jako skvělou vládu a spravedlivou, která jako dělá všechno krásně. A říkám trošku s nadsázkou, ale jako prostě to se může se docela dobře stát, když se člověk podívá občas kolem sebe, že by jako lidi zvolili třeba někoho jako zlýho nebo bláznivýho, nebo jako v některých zemích se to tu a tam stane. A jako naše historie je taky dost podivná. Jako to se, a není to zase tak daleko, jako když jsme tady měli vlády, u kterých jsme nemohli říct nic, nic dobrýho. Tím myslím jako ty totalitní. A v takovou situaci prostě je přece dobrý mít nějaký plán B, jako dobrý mít něco, co je schopný jako utéct tomu systému z naprosto legitimních důvodů. Je dobrý, že můžeme mít protirežimní blogery v totalitních zemích, kteří nemůžou si otevřít účet za to, že prostě odhalují zločiny jako svých vlastní vlády. To je naprosto legitimní žurnalistická práce, která by měla existovat v každém režimu. A dneska jim člověk může jako poslat Bitcoin a poděkovat jim za to. WikiLeaks můžete mít rád, nemít rád, prostě Julian Assange jako určitě kontroverzní osoba, ale jako není přece fajn, že jako je, existuje způsob, kdy jim zavřou PayPal, zavřou jim účty, tak si tam prostě ve 2.12 nebo kdy 2.11 si tam dal bitcoinovou adresu a lidi mu tam prostě do dneška posílají peníze a on funguje, prostě je to jako nezastavitelný. A to je jenom prostě jako reportoval o zločinech svý vlastní vlády, jako to je jako strašně fajn. A teď jako nemusíme řešit Spojené státy nebo Českou republiku, ale i v těch fakt jako echt režimech, když se lidi chtějí potkat, udělat nějakou jako organizovanou poklidnou demonstraci proti vládě, tak jsou jako země, zase jako zmiňoval jsem Turecko, jako v Turecku ještě před pár lety prostě organizátoři těch jako demonstrací byli odstřižený od jakýchkoliv prostě nástrojů, jak spolu komunikovat, jak si přeposílat peníze, no, tak přešli prostě na jako, psali si přes signál, psali si přes WhatsAppy, přes Telegramy, posílali si Bitcoiny. A já jsem za to rád, já jsem rád, že to existuje. To je naprosto jako legitimní a podle mě úplně základní právo jako lidí se bránit svý vlastní vládě ve chvíli, kdy začne být zlá. A my žijeme v tak krásné době, v takovém luxusu, jako myslím, že dlouhodobě v Čechách, že to vlastně nepotřebujeme a potom se z toho stává hodně, jako pojďme být bohatý, budeme spekulovat, hrát si s tím. A to, co je podle mě na tom zajímavý, upozaďujeme, že to je ten plán B, že to je jako pojistka proti systému. Tak na to já nemůžu říct vůbec nic a v zásadě s vámi ve všem, co jste teď v té poslední části řekl, souhlasím, takže a tím bych to ukončil vzájemnou shodou a smírem a mírem. A posunul se k další části a to je vaše působení jako ekonoma člena Národní ekonomické rady vlády. Napadlo mě jedno téma nebo otázka na vás. My jsme tady posledně měli Helenu Horskou, za kterou jsme se hodně bavili o jejím názoru na konsolidační balíček a o tom, jak má stát konsolidovat své finance a v ideálním případě zastavit výrobu těch několika sedmiardových deficitů. Vám vlastně v nervu připadl úkol, který je podle mě ještě těžší, než je ten, jak zastabilizovat veřejné finance, a to sice jak nastartovat hospodářský růst nebo růst. Jednoduchý úkol. Já jsem se ještě malo sleduji vás na Twitteru, nebo jak se dneska říká na X-ku. Pořád na Twitteru se říká. Na Twitteru. Tak vy jste tam dal do placu otázku, nebo tohle téma jste tam nadhodil, že máte tenhle ten úkol, ať vám lidi pošlou nějaké tipy. Teď jsem se díval před naším rozhovorem, že jste tam měl asi nějakých 270 reakcí. Hodně se opakovaly témata vzdělávání infrastruktury, celkem jako nepřekvapivě. Tak měl jste šanci si ty komentáře projet a vzal jste si z toho něco a zkuste nám říct něco, co třeba vás překvapilo nebo vás nenapadlo, nebo co vám lidé poradili. A je tam spousta věcí, které jsem si toho hodně vzal. My jsme teďka ve fázi a teď jako je potřeba si upozornit, že polovina září. Tak v polovině září jsme ve fázi, kdy sbíráme jako myšlenky. A úplně zcela otevřeně, jako proč se jako nezeptat jako lidí na Twitteru a konec konců kohokoliv, kdo jako ví něco, co já nevím. Tak jako teď je ta jako brainstormovací fáze, co jsou ty věci, které teoreticky můžou spadnout potom do nějakého jako užšího výběru, kdy se sejde pracovní skupina, za pár dní od dneška se jako sejde pracovní skupina, z jejíž
z jejíhož vnitra jsem jako vzešel já jako ten koordinátor té skupiny. Ale jako čistě koordinátor, jinak jsme se tam prostě všichni jako hlasem rovní a my prostě předvybereme nějaký, který nám připadají, že budou dávat největší smysl. A teď ať už jako ani, já myslím, že jako ekonomicky, politicky, my jsme dělali to samé v té konsolidaci před listopadem, pak v listopadu jsme šli ven s tím meníčkem návrhu na konsolidaci těch strukturálních financí. A tam to vedl můj Míran Pala, dělal to prostě dobře, takže jsme si tady ty věci sezbírali, sestavili a následně jsme z nich vybrali ty, které nám přišly dobrý. Přestože jsme třeba věděli, že vláda v životě neudělá. Jako takový ty věci typu superhrubá mzda, nebo já nevím, když máte vládu, která je z velké části plná starostů, tak jako jakákoliv redukce počtu obcí, jsme věděli, že jako těžce narazí a nemůže fungovat. Ale přesto jsme tam ty věci měli, protože jako myslíme, že ten dokument klidně jako může vzít nějaká jako budoucí vláda, třeba jiná, a jako klidně chytit, když si myslíme, že jsou to dobrý návrhy. Stejně bychom to chtěli mít tady, takže my vybereme ty věci a pak je představíme vládě, vláda nám k tomu nějaký feedback, třeba nám řeknou nějaké svoje nápady, které jsme zapomněli, nenapadlo nás, a potom půjdeme ven s tím finálním dokumentem, který by měl podle mě vypadat dost podobně jako ten z toho listopadu loňského roku k té konsolidaci, kde budou prostě nějaké velké kategorie, tam to byly příjmy výdaje, tady to budou prostě nějaké větší kategorie jako trh práce, kapitálový trh a zkuste být konkrétní, zkuste ho nějaký pár věcí. Já nevím, co tam bude, protože jako třeba budu jediný, komu ty věci připadají dobrý, takže jako nechci mluvit teďka za všechny ostatní. Ptám se vás na váš názor, na vaše typy. Já bych chtěl, aby ty věci byly konkrétní. Já nechci, aby jsme se dostali do stavu, kdy tam v tom meníčku těch návrhů bude musíme zajistit vzdělanostní ekonomiku. Vlastně, a super, skvělý. A teď jako co? A já potřebuji, aby si to vzala vláda, podívala se na to a řekla, aha, když uděláme jako za A, za B, tak to bude mít pozitivní vliv na hospodářský růst v budoucnosti. Chceme jim říct, jako jestli to má krátký nebo dlouhý náběh. Jsou věci, které se teď udělají a uvidíme hospodářský růst za 10 let. Že to jako přesahuje jako horizont vládnutí. Jo. A to politicky třeba není úplně tak jednoduchý. Chceme tam ukázat věci, které nám připadají, že jsou úplně jako bezrozporný. Jako, proč jsme to neudělali už 100 let dávno. A pak tam budou věci, které budou mít třeba menší podporu nervovou, budou jako hele, OK, ale ještě si k tomu udělejte nějaký větší analýzy, ať víme, do čeho jdeme. Nám se to jako zdá, ale potřebujeme prostě zatím mít nějakou hlubší analýzu. Takže tam prostě jako se nevyhneme podle mě tomu, aby tam byl fakt třeba jako trh práce. Prostě my víme, že nám tady jako za posledních 10 let nám jako ze skupiny 1564 let jako vypadlo 600 000 lidí do skupiny 60+. To je prostě jako masakrální demografická změna, kterou prostě dřív nebo později na tom trhu práce ucítíme, a teď jako my víme, že když ty lidi vypadávají, tak je můžeme doplňovat z vlastních zdrojů. Prostě jako budovat víc školek a jeslí jako je věc, která jako nám dostane víc matek na trh práce typicky, a potom já nevím, třeba prostě jako z vnějších zdrojů. Prostě tady máme fakt problém, že lidi, kteří chtějí někam odejít za prací, a teď se můžeme bavit jako klidně i s opozicí, i s těma, jako, který jsou těžce protimigrační, že jako nikomu nevadí, když jako chce přijít jako Američan, který se tady zamiloval a chce být v Praze a má vysokou školu a chce tady pracovat. To vadí, je stát, který mu máže klacky pod nohy. No a nakonec končí v Polsku. Já myslím, že jako proč? Jo? On si jako otevře, že chce jít do Evropy, otevře si Google, najde tam krásnou Prahu nebo cokoliv v České republice, je to tady nádherný, tak tady chci být, tady levný pivo, je to tady krásný, chci tady žít, a my mu prostě jako zabráníme, aby sem přišel. Bráníme studentům, to je jako můj biznis, ale jako, nebo biznis, to je můj obor, jako bráníme studentům, aby tady studovali jako na našich vysokých školách ze zahraničí. A jdu zase do Polska. Jako prostě to jsou věci, které si dokážu představit, že na trhu práce jsou úplně bezrozporný a budu chtít, aby tam byly za mě. Nemyslím si, že by tam byl někdo těžce proti, a jsou to jako věci, které se dají jednoduše obsat ze zahraničí, udělat šup-šup, a máme tady prostě jako víc studentů ze zahraničí, víc kvalitních jako lidí, na který chtějí na náš trh práce. Proč ne? Potom jako si dokážu představit, že jsou věci na kapitálovém trhu, kde s tím, jak víme, že jako jsou věci, které by dokázaly ho posunout dál, ale jako nejsem dostatečný expert na to, aby jsem jako tyhle ty věci dělal sám, takže jsou spíš jako potom myšlenky, s kterýma půjdeme dál, dáme si k tomu nějakou analýzu, co by fungovalo, co by ne, jestli opisovat jako model ze Švédska, nebo opisovat někde vodinut, prostě proč ne? Někde to funguje, proč jako se neinspirovat? A dokážu si představit, že tam budou věci typu jako
development, stavebnictví. Všichni víme, jaký je to u nás problém. Víme, jaké jako stavební řízení jako děs a nic se s tím nedělá. A to je prostě jako krásná věc pro dlouhodobý hospodářský růst. Ne? Se víc stavět není, jako, není nic rozporného. A víme docela dobře, co jsou ty věci, které by k tomu mohly vést. Takže to jsou jako třeba kategorie, které tam budou, plus třeba čtvrtá si myslím, že jako předběžně si dokážu představit, že bude nějaký jako velký antibyrokratický jako balík věcí, kde to je fakt jako tady, když se to vyškrtne, jako proč musí podniky posílat třikrát na stejné místo jako to samý. A tak jako to si dokážu představit, že může být jako velký balík jako maličkých drobností, které se potom se skládají, tak se ty naše děti budou mít o něco líp. Super, tak to se můžeme všichni těšit, nebo spíš doufat, že z toho balíku, který to je potom připravíte, druhá věc, tak, no. tak se něco zrealizuje. My jako doufáme, že když tam člověk přijde jako z 30-50 takovýma bodama, no tak se prostě, když si jich jako 10-15 jako vláda chytne, udělá, no tak já se budu považovat, že jsme vyhráli. Skoro by se mi chtělo říct, že jsme v takovém stavu, že i těch 10 bodů by bylo dobrý. Jo, ne, tak lepší jako než, zatím jsem možná nic. Naivní, nebo nevím, ale jako věřím tomu, že ta šance je, tak prostě proč to neskusit? Poslední otázka, vy, pokud jste viděli předchozí díly nebo některé, tak víte, jaká je. Třeba jste měl nový šanci si to rozmyslet. Ale jsem se na ní nepřipravil, k sakru. Tak o to bude autentičtější. A investiční tip z té sídla investiční společnosti, tak ta otázka je na snadě. Do čeho byste doporučil investovat našim posluchačům? Vemte to jakkoliv, nějakou konkrétní věc. Nebo obecně, nebo nějak investiční strategii, nebo cokoliv. Vždycky to zní strašně ezo, ale já mám rád ty úplně alternativní investice, jako investice do lidského kapitálu, sociálního kapitálu. To je jako hezký mít jako spoustu. Chodit s lidma na pivo je investice. Že? Ale u těch standardních, což jako ta otázka tam samozřejmě míří, tak já to mám jednoduchý. Jestli jako, já jsem akciovej. A jste akciový maximalista. Tak já mám víc bitcoinu, než by bylo asi racionální podle toho, jako, jak bych jako, to doporučil někomu jinému. Ale tak to prostě má, jako, jsou právě ty věci, s kterými asi potom člověk kolem toho hraje. Jsem jako akciovej a potom jako, klidně si s něčím hrajte. A když jsme se bavili o tom bitcoinu a tím jsme to tam jako, zavírali, jako moje investiční strategie z velké části je klidný spaní a součástí klidného spaní je fakt jako rezerva pro případ zombie apokalypsy, války a jako problémů. Já doufám, že se to nikdy nestane, ale jako vidíme, co se může stát kousek od našich hranic, takže jako nemusí to být bitcoin, nemusí to být zlato, může to jako cokoliv, může to být kámoš na druhé straně planety, ale jako mít klidný spaní v současném světě je výborná investice. Může mít nějaký zadní vrátka, možná úplně poslední otázka, akcie jsou široký pojem, je nějaký třeba nějaká oblast nebo typ společností, kam rád investujete? Já? Sektor, region, cokoliv. Já mám rád, když je tam nějaký twist, to znamená, mě jako baví, když máte jako farma společnost, která jako sadila na to, že jednou pojede ve velkém konopí. To je prostě jako farmaceutické společnosti na to nebudou špatně asi nikdy, ale ještě tam ještě ten jako twist, který mě potom baví sledovat, jestli se povede nebo ne, že tam jako takový jako malinký gamble, tak to mě bá. A to v každém tom sektoru se prostě dá najít nějaká, která to jako to zkusí trošku toho jako punku dovnitř vnést. A to mě baví, protože potom je to součástí toho, jako že člověk může sledovat i nějaký příběh, jestli se to povede nebo nepovede. Ale to mám já, to nevím, jestli bych doporučoval úplně každému. Tak tolik říká punk ekonom libertarián Dominik Stroukal. Moc díky, že jste si udělal čas a přišel jste na rozhovor. Děkuju. Já děkuju za zajímavé otázky ze všech těch podcastů, kterýma jsem prošel, tak to chvíli jsem se i zapotil na to, jak na to odpovědět, velký filozofický i osobní. Takže díky za pozvání, díky za ně. Mějte se hezky. Vy taky.